Je mi upřímně líto, že na vás nasadili právě mě a přidali k tomuto historku o tom skepticismu. Je to tak, mí studenti vědí, že optimismem právě neoplývám a divím se organizátorům tedy, že do toho jdou tím pádem, protože to trošku narušuje tu entuziastickou vizi, která je s tím terem spojená. Budu skutečně mluvit o skeptickém přístupu k novým médiím a k vizím, které se jich týkají. Mimochodem, pro vysokoškolské učitele je strašně, zvlášť v dnešní době, příjemný vidět sál, ve kterém je pouhých 100 lidí. Je to takový intimní a mám pocit, že jsme tak nějak spojení. Tak já se pokusím zprovoznit svoji prezentaci. Šlo by to? Aha. Já ji nevidím. Je mi líto. No, já se obávám, že se bez toho úplně neobejdu. Už je tam. Super. Nazval jsem to takhle. Dejte pokoj s revolucí a nechvála Rýpavého skepticismu. Skepticismem, Rýpavým skepticismem. Já budu muset mluvit rychle, protože na to máme jenom 12 minut. Už ani ne. Tím myslím ten přístup, který odpovídá tomu, co říkal ten pán v tom předchozím příspěvku. To znamená sledování empirie, respektive přehodnocování vlastní intuice na základě empirických zkušeností. Začneme tímhle. Máme tady sadu tezí, které pravděpodobně velmi dobře známe, co si nám připomínají. Lidé si budou blíž, svět je konečně propojený, směřujeme k nové prosperitě, ke světové harmonii, svět, v němž jsou informace na dosah, to je ten svět, ve kterém se nacházíme, svět, který bude potřebovat novou gramotnost, svět, v němž budou vyrůstat úplně nové generace. Ty teze týkají se internetu, pochopitelně, že ne, to tušíte, proto bych to tam nepsal. To se týká telegrafu. Toto bylo řečeno o telegrafu v polovině 19. století. Faktem je, že podobné teze se znovu a znovu cyklicky opakují v souvislosti se všemi dominantními médii, která přichází do moderní společnosti od 19. století. Podobné teze jsme slyšeli v souvislosti, a můžeme si je přečíst zpátky v archivech, nejenom s telegrafem, ale můžeme je slyšet i v souvislosti s telefonem, rozhlasem, televizí, satelitní televizí, kabelovou televizí, nakonec internetem, v poslední době i s takzvaným webem 2.0. Podobné teze jsme slyšeli i v souvislosti s jinými technologiemi. Parní stroj na začátku 19. století, automobilismus, elektrifikace, jádro, letadlo, to všechno bylo spojeno s podobnými vizemi. Technologie jsou v moderní společnosti, jak ukazuje řada poměrně vtipných, převážně britských autorů. Zajímavé je, že ti nejkritičtější autoři jsou většinou z Británie, což nějak souvisí asi s tamní kulturní letorou. Tak si všimli, že v moderní době, v moderní společnosti používáme ty technologie jako, my o nich vyprávíme jako o léku, jako o technologickém řešení problémů, které máme, o racionálním technickém řešení, který nám pomůže vytrhnout si ty trny, které tam v tom pozadí vzadu máme. Zkrátka, když to nefunguje, tak vymyslíme novou technologii. Když jsme si dál, tak vymyslíme nové médium, díky kterému si budeme blíž. Ono to může vypadat, že když tady na to budeme poukazovat, takže si tak trošku děláme srandu z entuziasmu, z nadšení pro něco, to je pochopitelně chyba. To tím nechci ani omylem naznačit. Bez entuziasmu bychom se nikdy nikam nepohli. Představte si bratry Wrighty, jak bez entuziasmu hledí na prototyp svého letadla a říkají, no tak asi ne. A to se týká všeho, představ Vozňák s Jobsem a jejich Apple 1, Apple 2. Nic z toho by se nestalo, kdyby lidi nebyli entuziastičtí. Nakonec tady TED by se pravděpodobně nekonal, protože už vidím Brnopolis, jak se sejde na pivo a řeknou si, to by bylo práce, že jo. To, na co chci poukázat, je něco jiného. Za tím entuziasmem, za těma vyprávěníma entuziastickýma se skrývají teze o revolučnosti toho, co zažíváme. A v tom vidím ten problém. Ono s tou revolučností to totiž je trošku složitější. Když se podíváme na internet a vrátíme se tedy v tuhle chvíli nějakých 15 let, 20 let zpátky, podívejme se na to, co se tehdy vyprávělo o internetu. Jsou to věci, které si pamatujeme a které do značné míry stále zůstávají v našich vyprávěních o internetu. Jsou, na těch tezích, které si teďka tady v rychlosti projedeme, je založeno to, čemu se dá říkat zdravě rozumové vědění o tom, co nám přináší nová média, tedy internet, do našich životů. Tedy když se vrátíme k té revoluční jízdě mezi digitálními svodidly a neb informační superdálnici, tak se říkalo, že ta superdálnice vede ke globální demokracii, že povede k tomu, že diktátorské režimy, ty odporné režimy, v níž ta demokracie není, zlikvidujeme tím, že do nich prostě nasadíme nová média. Bude tam internet, tím pádem lidi se vzbouří a tak dále, tak dále. Stalo se to? No, nestalo se to. Že? Podívejte se do Číny. Je demokratičtější? Nejsem si moc jistý. Tímhle způsobem jsme nakonec tu demokracii nedokázali importovat. Radši to zkoušíme jinými způsoby, pochopitelně, které jsou trošku zavedeny, taky nefungují, ale dá se na nich vydělat víc peněz. Tak, už tady máme další to. Slibovalo se, že je to cesta k nové ekonomice. Západní svět od 70. let se trvale čelící krizi ekonomické, 70. leta, 80. leta. Doufal, že se najde nějaké technické řešení na tu krizi a ukázalo se, že tím řešením by mohly být nové ekonomiky spojené právě s novými médii, s internetem. Fungovalo to v 90. letech, to se skutečně zdálo, že všechno je, jak má být, ale o bublinách už jsme tady dneska co si slyšeli. V roce 2001 to celé splasklo a začalo být jasné, že dramaticky nová ekonomika se skutečně nekoná a pakliže, tak jenom v některých dílčích segmentech. Hovořilo se v 90. letech též o tom, že nás čeká svět bez chudoby díky internetu. To je tvrzení, které jsem pochopil ze všech nejméně, protože jsem si představoval ty nebohé rybáře v té střední Africe u nějakého toho jezera, jak tam sedí u písíčka, surfují na webu a domů zase nepřinesou nic. Ale to je fuk. Faktem je, že bez ohledu na to, co bylo slibováno, tak chudoba se neumenšila a nějak dramaticky zmenšila se jenom trošičku od té doby, o nějakých 4–5 % podle měřítek OSN, pokud se nepletu, a nezdá se, že by to snížení té chudoby bylo v jakékoliv souvislosti s nástupem internetu, v nějaké příčině. Mělo se za to, že nová média povedou ke vzniku nové veřejné sféry a k renovaci těch lokálních demokratických politik. Veřejná sféra, to si můžeme představit jako takový velký diskuzní klub, v němž mohou všichni promlouvat k problémům, které zajímají, a když všichni budou racionálně argumentovat o těch problémech, tak se ty věci budou lépe řešit a společnost bude lépe fungovat. Jistý Jürgen Habermas o tom mluvil od 60. let. Ta věc neexistovala, ta veřejná sféra nikdy pořádně neexistovala, ale měli jsme ji jako takový normativní ideál a někteří tvrdili, že právě ta nová média, internet, nám to donesou až domů a konečně to začne fungovat. Ukazuje se nicméně, ta realita nám ukazuje, že místo, aby se utvářela ta jednolitá báječná veřejná sféra, tak se vytvářejí malé, drobné, fragmentarizované subsféry, v níž si ti, kteří si spolu vzájemně rozumí, báječně popovídají, ale ty skupiny mezi sebou už si se k tomu dialogu příliš nedostávají, k tomu vzájemnému meziskupinovému. Takže ani to se neděje. A že by to vedlo k nové, lepší politice, no při vší úctě, všimli jste si něčeho lepšího okolo nás díky internetu? Příliš ne. Ti nejoptimističtější dokonce říkali, že vznikne nová, lepší globální kultura a že svět bude harmonický. Když sleduji zpravodajství, posledních 15 let s profesionálním zájmem, nezdá se, že by svět byl harmoničtější. Od té doby, co tady máme internet, je stále stejný, řekl bych. Tedy, to bylo před 15 lety, přes zhruba 5 lety a máme tady kolegu Hermana Bejčuka, který se tím zabývá, takže toho si pak kontaktujte, on o tom ví rozhodně víc než já. Tim O'Reilly sliboval, že s takzvaným webem 2.0 budeme všichni konečně participovat, všichni budeme dělat média, my budeme médii. Ani to se, bohužel, jak se nestalo, i v tuto chvíli platí to staré dobré pravidlo 99,1, zkrátka 90 % uživatelů internetu zrovna neakční. A vy pravděpodobně patříte k těm 9 nebo k tomu 1 % těch nejaktivnějších, takže vám za to nebudu nadávat, vy za to nemůžete. Tedy koná se revoluce opravdu? Zdá se, že se prostě nekoná. A to proč? Protože svět je stále stejný, v principu stejný. Dějí se změny, ale svět je principiálně stejný. Furt je to kapitalismus. Furt jsou tady národní státy, které hrají klíčovou roli. Chudí jsou furt chudí, furt zde existují nerovnosti, furt platí zlaté Murphyho pravidlo, tedy kdo má zlato, ten určuje pravidla. Principiálně všechno při starém, od začátku 19. století v zásadě. Jinými slovy, svět zůstává principiálně stejný. Otázka je, proč se tím necháváme okouzlit, co nám to přináší, proč se ta vyprávění o té revoluci neustále objevují. Otázky tadyto typu se dají zodpovědět tehdy, když se podívám na to, kdo to mluví, respektive kdo to mluvil o tom internetu. V té půlce 90. let o internetu tím entuziastickým způsobem mluvili primárně lidé z technologických kruhů, kteří dobře věděli, proč je v jejich zájmu o tom moc hezky mluvit, a vizionáři, kteří patřili původně v 60. letech ke kontrakulturnímu hnutí, komunitarianisté, libertariáni, Timothy Leary, jestli si ho pamatujete, takový ten, co měl moc rád LSD, tak v tom spatřoval velkou věc. A pak samozřejmě politici. Nicméně velmi málo tehdy mluvili, respektive velmi málo byli posloucháni vědci, sociální vědci, ekonomové, ti, kteří se zabývali přímo výzkumem těch nových médií. Ty jejich, řekněme, střízlivější vize nezaznívaly a byly až do konce 90. let v podstatě umlčené v tom veřejném diskurzu. Kontext, v jakém kontextu to probíhalo? Probíhalo to v kontextu, vyprávěly se ty revoluční storky v kontextu, kdy nebylo jasné, jak reálně to nakonec té společnosti bude fungovat. V kontextu představy, že jsme schopni identifikovat takzvanou killer implication, tedy tu vraženou implikaci, ten zásadní dopad těch médií. Nic z toho jsme nedokázali, respektive víme, že ten dopad těch nových médií, to jejich fungování je mnohem složitější, než jsme si původně mysleli, že to je vnitřně rozporuplný a tak dál. To ovšem neznamená, že se žádná změna nekoná. To, že se nekoná revoluce, ještě neznamená, že tady neprobíhá změna. Změna probíhá, my víme, že probíhá a pídíme se potom, jak vypadá, ale je mnohem barvitější, než jsme doufali, než jsme čekali. A vidíte, já už jsem úplně na konci. My neumíme předpovědět budoucnost, to je to základní poselství toho, co jsem chtěl říct. A pokud vám někdo bude říkat, že ji předpovídat umí a bude ji valit do revoluční retoriky, vůl a neposlouchejte ho. Empirie je proti němu. To bude asi všechno, protože mi právě vypršel čas. Díky za pozornost.